Čau, zdraví vás Kunco, já vás vítám u pack openingu do nové expanze Whispers of the Old Gods a máme tady předkoupené packy 63 a jelikož mám i goldíky a mám v kolekci velice málo GV, teda TGT, tak nakoupíme ještě TGT, laguje to jako kráva, protože kompl je jeden a koupíme ještě, aby jsme měli přesně 100 balíků. To dělá. Aby jsme měli přesně 100 balíků, tak máme 37 TGT balíků. Bye. A potom se vrhneme na pack opening 100 packů. Tolik packů jsem ještě v životě neotvíral. Mohl by mě tady naskočit možná. 100, vidíte, je tady stovka. A my se na to právě vrhneme. Nevím, jak to bude dlouhý, ale nemusíme zdržovat, nevím, proč by tam psal Welcome to the Old Gods. A ještě, co bychom mohli udělat, je, že sakra, laguje to. Co to je? Chci do kolekce. Tyhle, vyšlo to včera a laguje to. Chci si dát ten cardback, který jsem si díky předkoupení Old Gods dostal, aby to bylo tematické. Tak, make favorite. A jdeme na to. Můžeme se vrhnout na opening, pokud to teda nebude lagovat, dělej. Tak jdeme na to. Začneme TGT, protože to přece jenom už je starý. Jo, jasně, nekeci. Tak doufám, že padnou aspoň 5 legendárek. Budu to dělat rychle, protože aby to video nemělo 155 minut, jo. Ježíš, Vyšlo to včera, ale laguje to, já nevím, co mezi tím jako. What the fuck? Where? Tak nějak můžu obkecávat, možná to trošku násad, trošku slumem. A můžu mezi tím obkecávat, které karty si myslím, že se budou hrát. Z toho TGT. To není možný toto. Počkat, proč tady mám furt ten Naxxramas cardback? Loot, to přenáší smůlu. Tak, tady z toho nevím, myslím si, že nic. To je jedno. Až na Old Gody to změníme ten cardback, teď se s tím nechci srát. Tak zatím teda nic moc karty. Zatím všude jedna rérka. A přece jenom mám zbývá ještě dost balíků. Tak dvě rér, což je dobrý. Bež se hodí do Control Variora. Jdeme dál. Kombatant se také hodí, tyhle karty mám, to není špatný balíček, ale přece jenom bych to chtěl možná nějakou tu epiku. Nejlépe legendární. A oh, výborně epika. Varian Vryn! Ty vole, nejlepší epika ve hře Poison Blade. Fuck yeah. The best epic card in this game. Ale Varian Vryn je dost slušný. Za toho jsem docela rád. Tak jo? To se hodí, tu Skargolem se určitě bude taky hrát, takže to je dobrý pack. Jako Varian Vryn je dobrá legenda, myslím si, že je to dobrá legenda. Ale těžko říct, co se bude teďkon ve standardu hrát. Tak, taková klasika, docela dobrý karty, já si tady vypnu Skypeček. Zatím jsem spokojený. Golden Rare, to je dobrá karta si myslím, ale nevím, jestli je hratelná. Fallen Hero taky dobrá. Jo, not bad karty. Jedna Rare, tak to je taková ta klasika, kterou všichni hráči Hearthstone neradí vidí. Epic! Co to je, to ani neznám tuhle kartu snad. Nic moc. Zatím mi nepadne za takový ty hratelný karty, který nemám.
Ale to je jedno, ty se dá vždycky vycraftit. Tak, lagy, lagy. O, Wilmest Agent je dobrý. No, agent možná ne, už to slovuje ty vole. Nelaguj. Bež dobrý, Murloc Knight, možná kvalit, možná tohle jo, dobrý, not bad. Já vím, že už jste všichni, jste spíš natěšený na ty balíky starých bohů, ale týčí ty potřebu taky, protože si potřebu strašně moc rozšířit kolekci. A to z důvodu, protože jsem TGT ještě ani jednou nekupoval. Tak nějaký ty základní réry a pár kominů potřebuju, no. Legendárky stejně mi nepadnou jako Justicar. Tohle není špatný, ale přece jenom by to chtělo zase něco lepšího, nějakou tu legendu ještě jednu by to chtělo. Where, to je dobrý, Living Roots se hraje, to je dobrý, to je dobrý. Když Living Roots, nevím, jestli teď bude dál v druhé době hrát, že je nerfnutej. V podstatě combo druhý teď je nehratelný. Not bad, Bear Trapa se hraje. Omlouvám se za ty lagy, ale prostě počítač je počítač, že? A tohle nevím, jestli je počítačem, to je spíš Blizzardem, si myslím tohle, to, že to nejde. O, Flash Shield, konečně karta, která se hraje a možná i tady ten refreshment vendor. To já nevím, co mám říkat, když mi to tady půl hodiny načítá jenom blbý karty. No tak, fuck you Blizzard. Tohle už po druhý? Nějaký shity? Ty vole, nic moc. Ty epiky nejsou nic moc, TGT. Tak to máme co? Ball of Spiders další. No, nic moc, nic moc. No tak, takhle tady budeme vážně dlouho, na to já čas nemám. Not bad. Jdeme dál. Rer, not bad. A všechno říkám not bad a ten Vryn je slušný, jako, ale ještě jednu legendu by to chtělo možná. Většinou v těch 40 pekách jedna legenda padne, no tak to by tak odpovídalo. Effigy, dobrý, to se bude hrát určitě v Tempo Mageovi. Možná se tam hraje Nocí Kraken, to je spíš do arény. Jo, Better Pass asi taky bude hrát teďka, možná v nějakým Hunterovi. Uvidíme. No tak, tohle lagování mi docela štve. Golden Common, no paráda. Tak jo, jdeme dál. Epika? Tak to si nemyslím, že je úplně dobrá karta. Ale je to epika. Aspoň něco. Jedna rare. Moc. A ten se bude možná hrát. No tak, funguj. Bliss, please. Fleží dobrý, fležili potřebu, protože control pista si chci určitě zahrát. A tak za 40 pěkně možná ten crafting úplně nezabil. Epic, Charged Hammer, to si nemyslím, že je úplně špatná karta. Healing Wave si myslím, že je taky docela dobrý. Tohle je docela dobrý balík, to jsem rád, hele. Už jen 7 balíčků, tak pojďme ještě tu jednu legendu, bychom mohli z TGT, toho Justicara. Protože Justicar se určitě hrát bude. Myslím si zcela jistý. Flashy třetí už, Shield of Champions se bude určitě hrát. Já teda mluvím o tom, že se to bude hrát, ono se všechno už dávno hraje, jo, ale... Pojď mi ještě tu jednu legendu. Pojď mi legendu Justicara. Hmm.
Bad. Really bad. Tak už máme jen tři páčky. GT. Tak uvidíme, jo. Not bad, not bad, ale... Jako měli byste otevřít všechny karty, když otevřete zhruba tak těch 700 packů, no. A to já tady vážně otvírat nebudu. Mulch. What? Tak poslední balík. Pojďme, legenda Justicar. Now. Pojď Justicar. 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 Tak nic. Tak nám Justicar bohužel nepadl. A než se vrhneme na TGT, se koukneme kolik na, teda, na ty Whispers of the Argos, tak se můžeme kouknout, kolik dustu nám to dalo. Vidíte 350, protože... 390 teda. Takže vlastně kolik mě padlo karet? 37x4, to je na mě moc velký počítání. To bude zhruba nějakých 160 karet cca. A mě, z nich jsem již měl, nebo mi padl dvakrát, jenom 60. Což je docela dobrý sens. Ale tady to summary budeme dělat asi až potom. Jenom kolik byste, tak kolik nějak vidíte, kolik mám dustu z toho. A teď než se vrhneme na... Když se vrhneme na... Old Gods, tak si ještě dáme tady ten card pack. Proč se mi nedal make favorite? Taky zabugovaný? Jo, už je fairy, dobrý. Tak jo, tak teď je fairy a teď jdeme otevřít konečně Whispers of the Old Gods. Ty karty vůbec neznám, takže možná budu nějak noobsky komentovat, nebo a třeba ani vůbec. Ta animace je upřímně hrozná. Nebudu to komentovat, protože ty karty absolutně neznám. Where? Zatím jenom jedna legenda, což je docela back. Se nás čeká ještě hodně packů. Infest. Tyjo, ty letí dvakrát, blbečci. Uvidíme, co pak se bude hrát tady z těchto balíčků. Ta animace je poměrně zajímavá, ale nelíbí se mi. Epika. A pojďme na tu epiku. Forbidden Healing, to nevím, jestli je úplně dobrá, ale možná se bude hrát nějakým paladinem, uvidíme. No. Tak jsme tady byli hodně dlouho, každopádně. Taky ty peky je potřeba otevřít, že jo. Zatím teda jsem docela unlucky. Rád bych už tu legendu. Jako věřím, že tady aspoň dvě padnou. Aspoň dvě legendy. Ještě aspoň dvě legendy. Ale... těžko říct. Epika? Whistle Shambler, to si myslím, že je úplná shit karta. Epika. Tady to si taky nemyslím, že je úplně dobrá karta. Každopádně... Uvidíme, co se bude všecko hrát. Ale aspoň epika, nebudu ji rozhodně rysovat. Co tohle ani neznám. To zajímavá karta. To nějaký do nějakého agropaladina se možná hrát bude. A epika hned takhle. Druhý Scald Nightmare. Tak ty už můžu pomalu rysovat. Jestli padne ještě třetí. Ty epiky nám tady zatím docela padají, což je super. To si myslím, že je dost dobrá karta. Myslím si, že možná i do Face Shamana si ji dám. Uvidíme. Si ve Face Shamanovi chceš úplně hrát 7-7.
Tak co ta legenda? Tady to je dobrá. Dobrá karta do druida, do Cthulhu druida si myslím. Tak jo, tohle je taky zajímavá karta do Vara. On the Hunt. Uvidíme, uvidíme, komentovat to zatím nebudu. A to jsem říkal už několikrát, tady nestrávíme celý den. Tady ten Rager, to je příšerný, to prostě je tak příšerná karta, nevím, kde by se to dalo hrát. Už tak nějakým Innerfire Priestovi. Tady to, tak, to taky je strašný, jako. Tak zatím jako, ten jen ta jedna legenda. Juxaron, ho, what the fuck, tak to se musím screenout, tak to jsem mega happy, protože Juxaron je, ty kurva skurvená. Tak vidíte, vidíte, že mi, že jako kamarád mě má rád, ale Juxaron je funny legenda, funny legenda. A těším se, až si někdy zahraju. Tak to bude, tak to je paráda, to je paráda. Kurva, neumím ani už psát. Tak. Jdeme dál. Jo, Juxaron, tak. Juxaron to je paráda, to je paráda. To si myslím, že je jakoby... Nevím, jestli ta legenda je úplně dobrá, ale... Juxaron je... Funny karta, strašně funny karta. A jako docela jsem si chtěl dostat, protože je to fakt, fakt funny karta. Hlavně je vtipný, že teď se mi líbí, jak se ty pavouci hýbou, to je rozumí. Hlavně jsem ji chtěl dostat, protože... Počkat, co to kecám. Jo, že jsem zrovna říkal, kdyby mohla přijít legenda a ona tam byla. Tak to je úplně parádní. Ještě 40 balíků zbývá, což je dost. Kdyby se tak nelagoval, tak si myslím, že už možná jsme u konce. Dobrý balík. Mně přijde, že padají furt ty stejné karty, jako kdybych Blizzard ani moc nevydal. After summon a minimum give it 1+1. Do druida. Epic tohle, co je epic z toho? Tohle? A na kivu budu 2 na krystal? 3 dvojka za 2 many? To je zajímavý. Možná, že bych se dral do Face Shamana? Epika? Další legendary! What the fuck? A pojďme na ní. The Boggy Monster! The best legenda ve hře! Ne, samozřejmě to nemůžu sračka. Tak jo, jdeme dál. Aspoň je to legenda. Kek. No dík. Nejkarta, viď? Tak. Ještě aspoň ta jedna legenda by mohla padnout. Za Boggy Monster jsem fakt rád, tomu ti nemůžu ani gratulovat, no já vím, ty vole. A jdeme dál. Korupty cír, to je zajímavý, ale nevím, co to bude hrát, ale je to zajímavý. Proč je tady vždycky real? Podbrnutí, ale to je zajímavý, to je zajímavý, to je zajímavá karta. Pojď ještě aspoň dvě legendárky, ale kolik padlo? 3? 3 zatím, Juxaron, Varian. Nitro Secrets je zajímavý, ale myslím si, že Kezan je lepší. Ale Kezan se už vlastně hrát nebude, to uvidíme. Například, když hrajete proti Fleecemagovi, tak prostě ten Kezan je lepší, ale... Ten už nebude. Standardu, takže... Epika. To už třetí, no, takže 400 dust aspoň. Mám aspoň nějakou jinou epiku. Rare. Stormcrack, co to je? Když 3 damage to u minion.
To nevím, jestli je úplně dobrý. Já jsem možná daleko od mikráku. Teď nemyslím, to doufám, že ho... Ne, dobrý, nemám ho, to bych se asi zabil. Feels bad, man. Ještě 26 balíků. Tak uvidíme. Aspoň ta jedna legenda by mohla být. Golden Rear, co to je? Do Huntera? In your hand? To jsou takový divný karty tohle, ty vole. Tak pojďme, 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 pojďme. No, pojďme legendu, pojď, legenda. Rare. Self Zero, to už tak vypadlo několikrát. Ještě legendu chceme. Chceme ještě legendu. Master of Evolution. To je zajímavá karta, to je dost zajímavá karta, myslím si, že nějaký midrange shamanovi by se mohla hrát. Myslím si, že to fakt... Protože je to tempo, když za 4 many 4 pětku, plus ještě k tomu... Ten battle cry vůbec nemusíte využít, a když ho využijete, tak většinou by vám to mohlo hrát něco lepšího. Jako samozřejmě, když vám to dá třeba z dvou dropů, dva dvojku, tady třeba tří drop takovejhle, jo, tak... Tak je úplně jako jo, slavný, ale... Nemyslím si, že to je nejhorší. Myslím si, že to je dobrá karta. Tady ten mě padl už asi čtyřikrát, tady ten si myslím taky, on možná i víc, jako tenhle taky. Tady to je ne strašný, ale... bez komentáře. Hustý. Stand Against Darkness, to mi padlo, myslím si, že už tak pětkrát nejmíň. Jo, ty balíky se nechce, jim se nechce ke mně, tak už jen 20 balíků. Xyle Poisoned Mind, wow. Interesting. Těžko říct, co se to bude hrát, laker. Ty teda otevíráš, no to jo. Už píšou další lidi, to jsem rád. To si myslím, že je zajímavá karta, to si myslím, že je dobrá karta. Yeah. Tak jo, ale už mi padne 4 legendy, jestli se nemýlím, takže jestli mi padne ještě 5, tak budu happy, tak budu fakt happy. Nějak to samý, takový ty samý sračky. Co to je? What the fuck? Paní, to nebudu číst radši. Jako na té legendě 3-2 za 4 many se mi moc nelíbí ty dva životy. No. Kdyby to byla 3-3, tak... Já před ještě si nejsem úplně jistý, což ty... Teď se omlouvám, že štěká pes. Ale nic s tím neudělám. Protože on je strašně štěkavej. Jak už určitě znáte. Jestli jste mě dřív sledovali, tak... Víte, že... Ronny je největší štěkací pes. Rare, to není špatný. Tahle karta se mi strašně líbí, ale většina lidí říká, že je to shit. Tak uvidíme. Ale v Goldu je mít zajímavý, pěkně se tam klepe. 60 karet. Už jen 10 karet balíků. No ty jo, Golden. Amgam Rager, tak to jsem fakt happy, dokonce dvakrát, ale jednou Golden, to je paráda. Proč otevírám, když jsem ji viděl? Tyjo, tohle je strašně zajímavá karta, nejsem si jistý, jestli úplně se bude hrát, ale strašně se mi líbí. Já ty karty nekomentuju, protože... Já jsem na tu expanzi byl docela nahypovaný. Takže jsem všechny ty karty
tak nějak znám, co dělají, tak vůbec nebudu, vůbec nevysvětluji, co dělají a takový ty poslední, co vím, co dělají. Teda ty poslední, co vydali Blizzard, tak ty už se nevím, co dělají, protože už jsem to tak nějak nestihl. Pojď Legendary, pojď. Faceless Destroyer. Zajímavý, zajímavá ta. Těžko, že to si hratelná. Podle mě je to strašně low tempo, jako. Samo, když tady štěká, si nic prostě neudělám, no. Kdybych šel za ním seřvat, tak bude půl hodiny. Epika, Forbidden Healing. Wow. Už jen dva balíky. A poslední balík. Nevím, která legenda je tady stát nejlepší, ale mohla by tady třeba padnout. Jdeme na to. Fuck that. Tak jo. Not bad, padly 4 legendy, když počítám toho Vryna teda. 4? Kouknem se. Pojďme se kouknout, kolik bude Mazdis. Mazdis bude 1500, což není úplně špatný. A co mi nepadlo třeba ani jednou. Tohle. Je to epika. Tohle si nemyslím, že je špatná karta. To je myslím si zajímavá karta. Tohle mi padlo třeba 6x. Budu počítat jenom samozřejmě standard cards, no. Co se bude hrát a nemám, jo? Thanasus Aspiranti, jo, ani jednou mi nepadly, jo. To jsem odvedl tolik TGTV. OK. Malč mi padl. Nemám druhého kombatanta, ani tohle nemám druhý. Astral Communion, tak to si nemyslím, že se bude úplně hrát. Tohle je velice zajímavá karta. Keepry nemám. Protože jsem si je disoval. White Walker to je co? To je TGT, jo, to nic. To vás asi nezajímá. To jsem všechno podisoval. Hodněkrát jsem disoval, protože... Hele, nepadla mi. Tohle to. Wisp of the Old Gods, to je škoda. Taková the best karta. To je samozřejmě ta hrozná karta. Bear Trap je dobrý, že mám. Tady dobrý. Tadyhle 5x dokonce. Je ten jenom 4x, jo, bych čekal, že víc. Tohle je co, to je DGT, aha. Tady to je... To je zajímavé. Nějakýho heavy control Huntera. Tyjo, škoda, že mi nepadla tahle karta, zase určitě hra bude, to je strašně zajímavá, dobrá, to bych chtěl, škoda, že mi nepadla. Tak jo, nebudem zase tak protahovat, protože přece jenom, aby to video nemělo hodinu a ono už asi i tak má. FG si určitě budu druhý crafty, když se budem nějakým tempo hrát. Servants of Exxon mám 3x, to je dobrý. Koldara Drake, ty mám v goldu, takže dobrý. Ano, Malus ten dělá co? To je zajímavý tady, jo, to je 8-6, ne 8-8, tak to pak jo. Forbidden Healing, to mi zrovna padlo 2x, nejsem si jistý, jestli to úplně bude dobrá karta. Jak koukejte, prostě na Paladina mi teď padly dobrý karty, třeba toho 102x, přitom nemám ani prostě toho. 8-8, jak se to jmenuje, za 6-6 za 8, no, ten debil. Tohle mi padlo 9+, jo, 9+, common prostě. Wow. No, tohle mám Tyriona. A Ragnaros Lightlord, to je tak strašně vtipný. Flažíly mám, ty se hoděj. To je tak nějak všechno.
kabaly nemám, ty si musím vycraftit, ale to není, že jo. Nejsou bohové. A tak nějak jen čekuju, co se bude dát hrát, no. Jako mám hodně karet, což je dobrý. Že bude něco potřeba, tak to vycraftím. Tohle je zajímavá karta. Uvidíme, co se bude hrát. Já nejsem takový ten největší týpek, co ty deky staví. Takže spíš jako se budu koukat na net, co tak nějak bude hrát a podle toho budu já hrát. Teď za tu skady jsem rád, co jsou ty GT, já vím, ale já jsem teď ty GT otvírala. Ty se budou určitě hrát, takže si myslím, že je slušný. Je taková ta dobrá, zajímavá kartička. To byla jak šestmanovka. Tohle. Rare a mě nepadne ani jednou? Really? Really? Neškoda, to si myslím, že je dost dobrá karta. Unlock. Tak nějak to prolítneme už. Myslím si, že takový ty nejdůležitější karty úplně jako mám. Co tohle toho se dělá? No, to nevím, co je úplně dobrý. Teďka jdeme do vara. Jako bash se bude určitě hrát, ten jsem rád, že vypadl. Malkoro, equip a random weapon. Mariano Bring, interesting. Uvidíme, jestli se bude hrát nějaký control var s Rinem. Třeba je tohle slušná karta. To se mi líbí. Tak jdeme na karty pro všechny. Jak vidíte, furt nějakými TGT scházejí, protože já fakt se moc neotvíral, mám i normálový třeba Doomsayer. Jo, a nemám problém s to vycraftit, že jo, s mým Dustem teďko. A já čekám, co se bude hrát a proto se zařídím, no tak Milhouse. To je podstat karta, kterou musíte mít. Počkej, kolikrát mi padlo tohle? Jo, to je něco jiného, sorry, to je jiná karta. No jakože bych měl všechny karty se říct nedá, jo, ale... Nejsem na tom nejhůř, tenhle šestkrát, ty. Čtyřikrát. Vítrovský klid zajímavý. Takový shit karty mě padnou tolikrát, třeba tohle, jo. A prostě nějaký dobrý, a ty dobrý mě nepadnou legendy. Ne, tak jako tohle už je pro vás asi víceméně nuda. Já to fakt už jen prolítávám. Abych si tak nějak prolítl to, co se mi padlo jednou. Abych si tak nějak prolítl nový karty. Jediná epika, co mi padla třikrát, je tahle. To se degentuje za 100, ne za 400, že já jsem blbej, a tak to. Tak fajn, fajn. Ještě pět kart. Tohle mi padlo pětkrát, taková strašná karta. Co dál? Pokémonster! Wow. Nejlepší legenda. Ne, jako, vypadá dost krutě. Ale je to karta fakt na nic. Mocí krakení. A pak to jde si desítka, ta mi padla čtyřikrát. Oh yeah. Jsi tu zpět, omlouvám se, ale měl jsem málo místa na disku a tohle video bylo tak dlouhý, zabralo nehorázných giga. Takže mi to prostě jsem to nějak nezvládla. Disenchantil jsem ty extra karty, já to tady ještě uvidím, já vám to tady ještě ukážu. Mám 7300 a bylo to celkem teda 1500 dustů a všechno jsem už projela. A loučím se s vámi a doufám, že se vám pack opening líbil, že nebyl zbytečně dlouhý, všechno důležitý. Naštěstí natočili a uvidíme se třeba ještě u nějakého jiného videa. Zatím čau čau.